Nestává se často, že by nám do redakce přišla na hardware test televize. A už vůbec ne taková, která by se mohla měřit svým výkonem s herními monitory. Řeč dnes bude o 4K televizi Panasonic ze série LZ980. Konkrétně TX42 LZ980E. Někomu z vás už určitě došlo, že první dvě čísla v názvu značí její rozměr. Tenhle kousek je totiž 42-palcový, což je nejmenší možná varianta tohoto modelu. Koupit můžeme ale i 48, 55 a 65-palcové verze. Ty se kromě rozměrů a pochopitelně i spotřeby však ničím neliší. Pojďme se tedy podívat, jak na tom tenhle kousek ve skutečnosti je. Jako první zmíním to, že je OLED, což je aktuálně asi nejlepší možná technologie, kterou můžeme dostat. Má lepší zobrazení černé, barvy než QLED, disponuje širším pozorovacím úhlem a především má lepší odezvu. A to je prostě při hraní her důležité. Když už mluvím o hraní her, tak Game Mode Extreme je zde pochopitelně také. Těšit se tak můžeme na podporu HFR, tedy vysoké snímkové frekvence při 120 Hz, 4K rozlišení, HDR10+, a VRR, což je variabilní obnovovací frekvence. To znamená, že připojená konzole může upravovat snímkovou frekvenci v reálném čase. Hráči to pak zajistí plynulé a konzistnější hraní. A to jsem ani nezmínil technologii AMD FreeSync Premium. Laicky to jde vysvětlit tak, že pokud hrajete nějakou hru, která běží na vyšší snímkové frekvenci, než kterou je televize schopná zpracovat, dochází k trhání obrazu. FreeSync se tohleto všechno snaží eliminovat a je takovou spojkou mezi obrazovkou a grafickou kartou. Verze Premium, kterou v sobě LZ980 má, oproti té běžné dokáže pracovat při 120 Hz a využívá LFC, Low Frame Rate Compensation. To znamená, že pokud snímková frekvence vaší hry poklesne pod nejnižší podporovanou obnovovací frekvenci telky, automaticky se zobrazí snímky víckrát, aby se zabránilo trhání obrazu. Herní zážitek s touto televizí byl prostě o úroveň výš než u jiných značek a modelů. Všechny ty barvy a nízká latence vám zaručí, že si každou hru vychutnáte na maximum. A to jsem ani nezmínil zvuk, kterému se budu věnovat za malou chvilku. Je to televize a na tu se především kouká, takže u obrazu ještě na malou chvilku zůstaneme. Disponuje totiž technologií Dolby Vision EQ, která jde ruku v ruce s umělou inteligencí pro AI. Díky těmto funkcím automaticky rozpozná teplotu barev okolního osvětlení a úroveň jasu v místnosti. Následně tedy upraví obraz tak, abyste vždycky získali ty nejlepší barvy a užili si maximální detaily. A to za slunečného dne nebo i v noci. Zda to na kvalitu obrazu má opravdu nějaký vliv, těžko potvrdit. Když jsme se ve hře dostali do temné místnosti a okny nám do kanceláře pralo slunce, stejně jsme nic neviděli. Při koukání na film v noci i ve dne byl rozdíl pro lidské oko téměř k nepoznání. Barvy byly však ve všech případech parádní. To máme obraz a jdeme na zvuk. Využití 30W reproduktorů Cinema Surround Pro a Dolby Atmos je totiž i pro někoho, kdo nepřikládá zvukové stránce velkou váhu, dost znát. Takhle na videu to neuslyšíte a popisovat vám jeden odborný termín za druhým by spoustě z vás akorát zamotalo hlavu. Cinema Surround Pro je technologie, která se využívá v kinosálech. A jde tedy o perfektní prostorové ozvučení. Zvuk je na televizi víc než dobrý, ale jestli chcete posunout zvukový zážitek na vyšší úroveň, tak si pořiďte soundbar z Dolby Atmos. Vynechat nesmím ani operační systém My Home Screen 7.0. Ten špatný není, běží plynule a v jeho apps marketu najdeme Disney+, YouTube, Voyo nebo třeba Netflix. U posledního zmiňovaného je velkou výhodou technologie Netflix Adaptive Calibrated Mode. Tento režim s inteligentním snímáním upravuje obraz v souladu s okolním jasem, takže si můžete užít skvělé zážitky bez ohledu na okolní osvětlení. Co však považuji za velikou nevýhodu, je absence HBO Max. Z toho, že některé značky televizí nepodporují například televizní verzi Spotify nebo O2 TV, taky zrovna nejásám. Ale nepřítomnost HBO Max, jedné z nejsledovanějších streamovacích služeb u nás, je velkým mínusem. Až na tenhle nedostatek je ale My Home Screen uživatelsky příjemný. Je přehledný a umožní vám například na úvodní obrazovku nastavit, jaké aplikace chcete.
Takovou třešničkou na dortu je zde funkce My Scenery. Jde o funkci, kde si můžete vybrat z různých uklidňujících obrázků a videí, nebo si nastavit vlastní podle nálady a denní doby. Takže je vlastně takový digitální fotorámeček s úhlopříčkou 106 cm. Pustit si ale na obrazovce krp nebo pohled na slunečnou pláž je příjemné. Součástí balení je pochopitelně i jejich ovladač. Ten není chytrý a na moderní televizi bych řekl, že je i docela velký. Jednoduše se přes ní ale jedním stiskem dostanete ke všem potřebným funkcím. A jde tedy o Netflix, YouTube, nastavení obrazu nebo aktivaci hlasového ovládání. Vše máte doslova po ruce. A ano, zmínil jsem i aktivaci hlasového ovládání. Tahle ta telka jde totiž propojit s hlasovým asistentem od Google nebo Alexou od Amazonu. Prostřednictvím hlasových pokynů lze tedy televizi přepnout, zvýšit hlasitost nebo ji třeba rovnou vypnout. Tip tuneru pro příjem digitálního vysílání je tu DVB-T2. Pohodlně si pustíte hudbu z telefonu díky Bluetooth, přes HDMI připojíte až 4 zařízení, zrcadlení obrazu také nechybí a USB, přičemž jedno je dokonce 3.0, vám umožní pustit si i něco třeba z flešky. Pokud bych do parametrů zabrousil ještě více, mohl bych říct, že spadá do energetické třídy G, při zapnutém HDR je její spotřeba 70 kWh a rozměry pro veselodržák jsou 200x200. Jsou to ale už jenom drobnosti, protože tohle je prostě televize na hraní. V porovnání s konkurencí můžeme si sehnat modely, které jsou větší, levnější nebo třeba obsahují nějakou tu funkci navíc. Nakonec ale zjistíme, že jim oproti Panasonicu vždy něco chybí. Panasonic nabízí perfektní kvalitu ve všech směrech. Pokud je vaší preferencí mít co nejlepší herní zážitek a zároveň si chcete užít sledování filmů a vašich oblíbených pořadů v pořádné kvalitě, koupí tohodle toho modelu rozhodně neprohloupíte. A neprohloupíte ani když dáte odběr našemu kanálu, protože máme v záloze hromadu dalších testů na všelijaké produkty. Tak šup šup a uvidíme se u dalšího videa.